Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom. Kolik máme? Jaký den? XL1X. To je kolik? 49, že? To bude 49. Nebo 39. Ne, 49. L je 50, X je minus 10, to je 40. 1 je minus X je 10, 49. Jedna pochvala pro vývojáře hry Kingdom, a to, že i přesto, že vydali nový patch, který zamezil hraní minulé uložené hry, nebo předchozích uložených her, nebo vlastně jediné, protože víc jich uloží člověk nemůže, tak umožnil ve Steamu v nastavení si přehodit hru Kingdom zpátky na takzvaný Legacy mod a tím vlastně mi umožnil hrát i předchozí uloženou hru. Geniální. Děkuji moc. Díky, krásný, to je, takhle by to mělo vypadat, takhle by to měli mít všichni. Ono bude za chvilku krvavý asi měsíc, že jo, tady jedeme zpátky. Já se jdu ještě podívat, tady by měla být ta svatyně. Musíme ji asi vyupgradeneme. Ona je upgradenutá, no, ale tak jako co s těma penězma, že jo. A jo, hele, už jdou, vyházíme peníze, ať si to všechno vezmou. Peníze nepotřebujeme, jsme bohatý, úplně zazobaný tady království, nejbohatší království široko daleko. A mám pocit, že možná už jsme i jediný království široko daleko, protože všichni jsou mrtví už. A můžeme si to dovolit teda. Teď je přesně problém to, co jsme řešili minule. No problém, vlastně on není problém, my to musíme naplánovat, kurňa. My už to musíme fakt naplánovat, protože mě už to nebaví. Vás už asi taky ne. Protože v podstatě jsme už tak nějak jakože odehráli, co se dalo v Kingdom. Když nebudeme počítat nějaký super těžký achievementy nebo něco takového, což já nikdy jako nedělám. Mi to přijde občas jako zbytečný. Hele, hoši, tyjo, táhněte zpátky za hradby, já o vás nechci přijít, jako. Opravdu, hele, nabereme peníze. Už jdou? Už útočej? Hoši, dělejte, pohněte zadkama. Oni už asi útočej. Jo! Kurník šopa. Složte ho! Výborně. Lítající šmejdi tady nejsou? Lítající šmejdi teďka ne? Jo, není krvavý měsíc, ona už byla noc. Aha, to je až bude příští den, ne? Jo, co? Kurňa, jsem se do toho zamotal úplně nějak. Protože evidentně měsíc teda krvavej není, tak... asi jako není krvavej. Dobře, tak při téhle příležitosti teda... Super, těch peněz... Při téhle příležitosti teda zajdeme asi do tady do zádu a vezmeme si tam, jo počkej, hele hoši, vy nemáte luky, vy jste tady bez luku, já mám lučišníky, lučišníci. Vrať mi ty peníze, kradeš, dostaneš práci a hnedka kradeš. Jdou. Ne, on ho zabil, aha. Hej, co to je? Jo, L jako 50, jasně, už myslel jako den jedna, jsme se vrátili v čase. Dobře. Hele, naverbujeme tyhle ty dva joudy. Tady upgradeneme svatyni. Tá, ty bláho, to už skoro je v háji. Ještě jeden. Tak, tady je tábor? Není tady tábor? Není, tady je naše přesunutá hlídka, ne? To mě štve tohle, že jsem tam udělal. Na to jsem se měl vykašlat normálně. Tři lučišníci by byly úplně... se teďka hodili krásně. Počkáme teda ještě tenhle večer. Počkáme ještě tenhle večer a uvidíme. Protože já mám pocit, že teď bude krvavý měsíc, takže teďka posílat nebudu. Oni by tam ani nedošli, že jo? To je to. Oni by tam nedošli.
A my teda... Nemůžu to brát, hoši, sorry, milý to, nemůžu to brát, nemůžu. Nemůžu ani za nic utrácet, už tady prostě, tady už není nic. Kam vy zase jdete? Hele, tady jsou dva, tam jdou zase další dva. Tady jsou, jdou tady nějací noví hoši, tady žádný noví hoši nejdou. Jsme unavený, dobrý, hele, tady je to v pohodě. Ale... Budeme teda muset, jedeme zpátky, tam ještě doplníme ty, ty luky. To je hrozný. Přepadává to, do vody to padá, krmíme tím rybičkama, krmíme tím rybičky. Ale vybrali všechny luky, když všichni jdou doprava, proč jdete doprava vy? Stavaři se nuděj, tady hrajou karty, hoši. Hraju karty v táboře. Nuda. Nic se neděje. Takže podle výpočtu našich astronomů by teď měl být krvavý měsíc. Podle výpočtu našich nejlepších... Jo. A i podle našich hudebníků... který začali hrát zlověstnou hudbu, bude krvavý měsíc. Což mi teda říká jednu podstatu. Věc, že jsem nedal peníze. Blbče, kam jdeš, nezbírej to. To je pro ně, to je tribute. I volunteer as a tribute. Oni to sbírají, to jsou takový idioti, to není možný. Já mu to dávám všechno. Utíkej. Už nemám žádný peníze. Hoši, dejte mi všechno, co máte. Musíme jim zaplatit. Dělej, dej mi peníze. Zapte ho. Au. Nech mě bejt, zapte ho. Pojď sem, vrať se zpátky. Dělej, běž kudlu. Zapte je! Nechci vidět vůbec ten měsíc skrz tu stěnu šípů. No, tak nic. Oni je všechny kradou. Zapte ho, on ho pustí. Jo! Haha, šmejdi. Oni prvé pošlou letectvo a pak obry. Tohle je ale prostě naprosto debilní. Tohle ne, ale to, že oni tady stojí. Oni stojí před tou hradbou. Proč kurňa nejsou... No, teď jsem si zabil půlku lučištníku, co tam byl. Dělejte, nabijte to, palte! Ne, do... To bylo úplně... Zapte je! Dejte mi prachy, potřebujeme poslat rychle armádu. Zapte je, rychle, dělejte. 51 den. Jo! Nice! Útok! A je! Dobře. To musíme naverbovat zpátky, než odejdou. To je strašně důležitý. Tebe nechci, ty jsi zbytečný už teďka. A jdeme stavit tohle stop. Posuneme to, protože to potřebuji posunout. Tebe taky, vás taky naverbujeme. Jo, oni šli, jdou sem na ty věže. Už je mi to jasné. Musíme... Tak, nabereme prachy, prachu máme, to je neskutečný. Zase, to je úplně jedno, o kolik přijdu já peněz, protože... Jich mám zase strašně moc. Během chvilky. Škoda, že nevidím, fakt je blbý, že nevidím nikde stav, jakože, toho svého království, jako kolik mám farmářů, kolik mám stavařů, kolik mám lučišníků. To bych docela rád viděl, protože teďka třeba nevím, jestli jsem nepřišel o nějaký farmáře třeba, jo, abych... Já myslím, že ne, jestli...
Oni tam nehodili žádný shooter, že jo? Oni můžou hodit ten shooter, ty obři, ale myslím, že žádný nehodili. Tak, už je zase noc, večer, už se zase blíží. Dobře, tak jsou tam luky, je tam spousta luků, tady pro ty dva, tři to vystačí, krása. Jo, farmáře máme tady v pohodě, tady farmáři, dva stavaři tady hlídají katapult, to je krásný. Věže jsou zase obsazené, nádhera. Tutu. Tady jdou další dva, to je super. Tady už se to obsazuje. Hele, tamhle je jeden. Počkejte, kam jdete? Nechoďte. Tady máš, běž zpátky na základnu. Tady naše útočná jednotka zase jde, což je teda fajn, ale nevím, jestli dojdou někam. Au, nech mě bejt, vem si to a vtáhni. Musíme upgradeovat ty zdi. Tak. Možná bych měl dojet zpátky a upgradeovat luky ještě. On by měl být neaktivní, ne? Teďka ten portál. Jak mi to krade ten šmej ten. Ale nebojte se jich, oni jsou parchanti, koukejte. Jsou mají jaký sraby. No, je neaktivní, super. Tak. Tady bych měl postavit věž. Kde je ta naše slavná speciální útočná jednotka? To se belhá, ty to bude trvat dva dny, než tam dojde. A pojďte uši. Já bych se potřeboval dostat... Bych potřeboval, aby to šlo dokola jít, jo? Že bych šel dokola a... Tady mohl by tam být přívoz přes ten most u té řeky. Tam by mohl být přívoz a mohl by mě převést na druhou stranu. A já bych si tam vylepšil hnedka lučišníky, protože už taky budou asi na minimu. Hoši, ale pokud si dobře pamatuju, tak jsme to nějak poškodili, ten portál minule. Já myslím, že minule jsme to nějak poškodili, ten portál. Že už jsme se tam jako lehce dostali. V tom případě by to mohlo teďka už konečně bychom to mohli dohrát. Taky, ale ty byste se mohli, jako, jsme mohli nasednout na koně a jet. Na koníčku tady. Nebo bychom mohli tady osedlat ty srnky. Už je to aktivní, sakra. To prostě oni tam nedojdou v ten jeden. Vem si to. Nechci zbytečně riskovat, že bys někoho zranil. Sakra. Vemte si to, vy blbci. To jsou... Je nezajímají peníze normálně. Tak. Nějaké moc dráždíme. Dobrý. Mě by zajímalo, jestli oni mají nějakou životnost, ty rytíři, jako co se štítů týče. Jestli ty štíty vydržej nějakou dobu, nebo jestli to je nekonečný, jestli je musí převálcovat, jako ty šmejdi. Ono tohle je speciální útočná jednotka, ale ona to je spíš taková sebevražedná jednotka, protože jakmile ten portál udělá prásk, tak z toho vyleze samej šmejd. Všichni obři, všichni lítající šmejdi. Musíte bránit lučišníky. Král, kam letěl. Vem si minci. Oni nechtějí už minci. Co to je? Ty kráso. Co se stalo? Naše útočná jednotka to nepřežila. Wow. My budeme muset posílat asi častějc. Rychlejc. Koníčku. To je špatný. Dělej. Běž. Nažer se. Tak.
máte peníze, jo, super, rychle. No jo, to je hezký, ale my to nestihneme ani postavit, že jo, to je problém. Nebo že by jo, oni nejdou, oni možná nejdou. Možná to stihneme postavit. Dělejte, stavte zeď. To stihnem. Oni nejdou. Že nejdou, nejdou, určitě nejdou. Proč to staví jeden, stavte to dva, jste tam dva. No, kurník. Oni jdou. Obři. Katapult. Pau. Ještě ne, až budeme. Pau. Jo, zásah, katapult. Stav to. Ne, au, zabil mi lučištníka. Pau. Nice, nice. Ha, šmejdi. Šmejdský. Jdou ještě, nebo? Nejdou už. Hele, to už nejdou. Tak to je blbý, hele, tohle jsme... musíte postavit. To budeme muset přežít tu, ale... Wow. To budeme muset přežít další vlnu, protože to tam nedojdeme. Včas. S těma našima. Oh. To tam včas nedojdeme, ale... Hele, ten průser. Máme nějaký vidláky tady. Ještě najmeme z druhé strany, tam už budou zase vygenerovaný. Rytíři všichni jsou mrtví. Tak. Luky tady nejsou. Pojďte pro luky. Tuhle tu jednotku bych potřeboval. Bohatí. To bych potřeboval dotáhnout doleva. Zbourat tuhle ty věže už tady. Hezká hudba, ale. Fakt, že jo. Není divu, že je k tomu i soundtrack. Je k tomu i soundtrack. Vlastně on se prodává, buď to ta hra samostatně a soundtrack samostatně, nebo se prodává nějaká special edice, kdy máte hru se soundtrackem. Jako zase takhle. Nedosahuje to úplně kvality FTL třeba, tam ten soundtrack opravdu, jako já třeba na soundtracky úplně nějak vysazený nejsem, jako není to zrovna něco, co bych vyhledával, potřeboval a stahoval a poslouchal, ale jako FTL, to byla jiná a to se mi fakt líbilo. Tak, no, teď tam prostě samozřejmě nedojdou. Tady máme strašně moc těch lupšišníků. Tady už by to mělo být upgradeovaný všechno na max, ne? Jasně, věš, na max. Ale tady prostě nejsou ty lupšišníci furt. To je to. U té zdi. To je hezký, že oni tam lovějí furt ty králíčky. Ale tady prostě nejsou. Tady prostě nejsou. A to je to, že já teďka je den 53. Já je pošlu na 54. Tak to dojdou. Než bude měsíc. To by mohli dojít. No zkusíme to. No hele, co se dá dělat. To zkusíme to. Jenže problém je, že když to zkusíme a nevíde to, tak přijdeme zase v 8 lidí. A je to. To je to, co mě štve. Že přijdeme v 8 lidí. Kde je ta naše jednotka? Ty by měli jít k té zdi už konečně. Oni taky záleží, jestli oni tam dojdou vůbec. Jo, včas. Jdou tady, dobře. Jsou tady. Ona bude noc mezi tím. No než se rozední, tak by tam snad mohli dojít, no. A útok. To je krása. Problém je, že tady nemáme moc lučišníků, no. Máme ale upgradeovaný zdi. Víte, co nemáme? My nemáme upgradeovaný lučišníky. Zabili mi, ne. Dělejte, vemte ty kladiva, pište, nabijte katapult. Ten obchodník s tou mulou mi přijde jak nějaký sebevražedný atentátník.
To je jak sebevražedný atentátník, který má tu mulu naloženou výbušninama. Ach jo. Šup, musíme... Dělejte, musíme vyslat. Už to nejde. Šup. Kurňa. Tak. Jdeme. Běžte. Útok. A já musím rychle, ale rychle spěchat doprava. Pro tu... Na tu svatyni. Na tu svatyni s tím... S tím lukem. Tady se nažer, rychle musíme využít... Využít tady tohodle doplňování. A... Musíme rychle doprava, než oni tam dojdou. Upgradenou ty luky, protože ty už budou asi bez upgradeu, si myslím. Ještě tady vezmeme nějaký luky, teda koupíme, když už jsme tady. Kurňa, že vy byste se přesunuli doleva, to by bylo tak krásný. To by bylo tak jednoduchý. Tak, rychle svatyně. Kde seš? Tady seš. Teď to říkám úplně bez upgradeu. Rychle. Všechno upgradeovat. Tak. A zase zpátky doleva. Tohle mě štve, že jsou obě, že jsou takhle rozdělený vlevo a vpravo. To je jediná nevýhoda. Jinak by ta mapa byla dokonalá, kdyby byly všechny na jedné straně. Konkrétně na levo. Já počkej, tady můžeme teda doplnit. Trošku se osvěžit. Tak, můžeme zase jet. Je fakt dobrý mít ty dva stavaře u těch katapultů, to je fakt šikovný, protože oni, jak jsme teďka viděli, tak tam házejí ty šutry, ty obři, a jednoho mi to, oba mi to vlastně v podstatě znehybnilo, ale jeden byl dřív a ten druhý ještě stačil mezi tím prostě nějak to obhospodařit, než ho teda taky zneškodnili a stačil teda ještě, oni ty peníze mizej. Oni ty peníze mizejí, když je nikdo nesebere. Jo. Au, vem si to, táhni. Oni mě je zabili zase? Oni mě je zase zabili. Jo, oni mě je zase zabili. To je krásný, já nemám ale upgradenutý zdi. Wow! To je... Víte, kde to je? Je to... A s tímhle se s váma pro dnešek rozloučím. Je mi to líto, ale fakt, že jo. A budu se těšit zase někdy na příště. Tak čau. Aaaa!